Já vás vítám u dalšího videa a dneska budu kopat na Ondru penalty s tímhle hočičím míčem. Já vím, že to zní trošku idiotsky. Ukáž, pojď mi ten míč. Ale počkej, podívejte se, jak se s ním kope, kámo. Kope se s ním docela hodně dobře. Jo, nice. Ondro, jdi pro něj. A je to takový holčičí míč, nevím, co tady je, co tady dělá. Ale my jdeme na to, vole, ne. Ty vole. Těžko si. No nic, tak já nám jdu připravit kameru. Tak, kamera je připravená a my jdeme na to, Ondro, pojď, nahraj. A pojď, počkej, Gól! 1-0. Gól. Hajčku. Oh! 1-1. Ty bylo ti to do popule, ne? Jo. No vidíš, pojď, banáne. Já vám teda za remíza 2-2. Teda 1-1. Píčajčku. No, nevědět, že moc lidí neumím kopat, ale to se zlepší, nebojte se. Ty vole, léta. Ale on si myslí, že vyhraje. No, tak jsem idiot, no. Nebyl, podívej. No tak nezdržuj. To byl gól, myslím. Tak dělej. Já mám byla tak třeba 3 cm před čárou, když jsem to chytil a je to 3-1. A já rozjíždí se prdíka, hlava. Selhal. To by nám platí, nebo ještě? Nech to na pokoji. Máme hýbu? Gól? Gól! 3-2. 4-2. 5-2. No tak, on to vypadá, že jsi vyhrál. Možná třetí kol? A 5-3. Takže tohle lidi vypadá, že to je pro všechno. Dejte 5 lajků pro další pokračování a já se sama loučím a čau.